Dobrý den, téměř 70metrová 2+1 v centru města, v cihlové zástavbě a s výhledem do tohohle fantastického parku. To je právě byt za mnou. Pojďme se na něj společně podívat. Před vstupem do domu vás upoutá opravená fasáda a následně pěkné a čisté společné prostory. Známka toho, že společenství vlastníků o dům dobře pečuje. Samotný byt je pak převážně v původním, ale velice zachovalém stavu s původními prvky cihlové měšťanské zástavby, jako jsou dřevěné parkety a poctivé dřevěné obložkové dveře. Jedná se o byt 2+1, s výhledem přímo do městského parku a na druhou stranu s balkonem do klidného vnitrobloku. Zásadním lákadlem je ale samotné umístění v centru města se všemi bonusy. Park je hned u domu, stejně tak několik linek MHD, několik oblíbených kaváren máte hned u nosu a to hlavní. Univerzita UJEP je cirka 300 metrů od bytu. Ideální byt na investici, navíc zde s potenciálem dramatického růstu hodnoty. A pokud vás tento byt kousíček od univerzity zaujal, neváhejte mě kontaktovat, rád se tu s vámi sejdu a jako obvykle se loučím, mějte se fajn.